Ahoj všichni, já vás vítám u tohohle videa, který je tady na našem kanálu takový trošku netradiční. Ale momentálně žiju tady na Moravě už 3 roky a tak jsem vám chtěla přiblížit, jaký to pro mě bylo, když jsem se já jakožto holka, která bydlela skoro 30 let kousek od Prahy, najednou přestěhovala do Ostravy a začala jsem tady pracovat a podobně. Tak jako první bylo, že jsem narazila na naše Ej, který se používá v Praze, hezkej, milej, krásnej, roztomilej a podobně, a použila jsem to vlastně v práci, kdy nějaký pacient mi řekl, že jsem mu dobře napíchla žíle, říkám, je, vy jste milej, tak on na mě hned jako, vy asi nejste odsaď. A takovýhle tyhle ty slůvka, který se používají právě jenom v těch daných regionech, když tak mi napište dolů do komentářů, jestli vás víc tahá za uši tahle ta praština, a jak se říká to naše natahování, třeba že jdeme do zádu, a nebo spíš ta ostravština, nebo celkově prostě ta moravština. Martin totiž neustále vlastně mě upozorňuje na to, jak já mluvím, já zase upozorňuji jeho. A musím říct, že když jsem se sem nastěhovala, tak spoustu věcí pro mě byl problém a připadla jsem si opravdu jako blbec, protože třeba Martina jsem se zeptala, ale nechtěla jsem se ptát v práci, nebo třeba tchána stchýní, když mi něco takhle řekli, tak jsem se nechtěla ptát, abych nevypadla jako ten úplnej debil. A v hlavě vám prostě vždycky šrotuje, co to asi může být. Tak konec pokecávání a jde se na video. Čau! Mám si cukle. Cože si mám vzít? Cukle? Kde to je? Otevři to okno. Myslíš okno? Ale tak já jdu a nevím, v kolik přijdu, jo? Myslím, že přijdu deal. Jak jako deal? No, deal? Jak deal? No deal přijdu. Aha. Prosím tě, podaj mi tu hrubší hadici. Obě dvě jsou stejně hladký. Prosím tu hrubší. Nevím, která to je. No ta hrubá. Myslíš jako tuhle, jo? Tu silnější. Jo, tahle. A ta je silná. No hrubá. Tenká. Tenká a hrubá. Co to je? To je asi rajče. Fuj. A dáme si k tomu obědu rýžu? Rýži. Rýži. Rýže. Ne, žužu, žužu. Spadnul ti vlak. Hej, čum, narazil ti vlak. Prosím tě, podej mi klamerky. Co? Klamerky mi podej. Klamerky? No. Ať to tady můžu pověsit, ať to nespadne. Podívej se, to jsou krásné baňky. Koupíme si je na Vánoce. Baňky, jo? No. To jsou vánoční ozdoby. Ne, baňky. Prosím tě, odneseš tu konev do šopy? Já ji odnesu, ale musíš mi říct kam. Do šopy. To nevím, kam je. Do šopy. Ven, tam. Ven na zahradu. No, do šopy, na zahradu. Co je do šopy? No tam do šopy. Ale tak mi to řekni česky. No do šopy. Nechci to moravsky, chci to česky. Já nevím, co to je česky. Česky to je šopa. Ne, to je moravsky, to chci česky, nebo to nikam neponesu. Dělej, běž. No, tak já to někam položím. Prosím tě, mohla bys ho okoupat, ono je protivnej. Myslíš vykoupat? Ne, okoupat. Ty se nechceš jít vykoupat? No, on se totiž nechce okoupat, ale chce se jít vykoupat. Vy. Až na zadek loknu. Tak mi to sundej! Říkám loknu. Co? Loknu. Vidíš ji tady? Ta díra. Ty lochno. Podáš mi tu rynu? Co? Rynu, jestli mi podáš.
tohle, jo. No. Myslíš okap? Ne, Rinu. Okap. Rinu, děkuji. Vezmeme ještě Markovi rohlíky pro kury. Pro kury? Až budu mám slepice, ne? Dobré, a mám s sebou aj robu. To zbudete chlastat? Prosím tě, rožnímí. To známe i v Čechách. Lexo, příští rok uděláme větší tatar. To je pomláska. Tatar je leda tak tatínek. Mám už tu bečku vypustit? Myslíš sud. Bečku. Sud. To je bečka. To je sud. Bečka. Já jsem bečka. Já skočím ještě do krámu! Myslíš do obchodu, jo? Ne, do krámu. Tak kup ještě kobzor. Pane bože, co to zase je? Sedí na dupu. Dupu? A to je jako co? No já si tady sednu a budu se usmívat a snad to bude dobrý. No, vidím. Hele, tahle bundička mu bude i příští rok, viď? No, vidím. No a bude mu ještě příští rok, viď? Vidím. Je zima, no, ale na tohle už je zase moc velká zima. Těch polštářů je strašně, viď? Co máš pořád s tím, viď? Teď vidím. Bude pro tohle video všechno a doufám, že se vám líbilo. Jestli jo, tak nám můžete dát like a napište mi když tak do komentářů, jaký třeba moravský nebo pražský slovíčko nemáte rádi. My jsme vlastně doma se tak jako zžili, takže teďko momentálně mluvíme takovou ostravsko-praštinou a myslím, že už mě nepřekvapí žádný tohle slovo. Doufám. Tak jo, vidíme se zase někdy u dalšího videa. Ten v sobotu bude vlog. A mějte se pěkně. Pa, pa, pa.